Krásný dobrý den, zdravím všechny diváky z Konečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Pepa Šálek, já tě zdravím, Pepo, ahoj. Já všechny zdravím, ahoj, nebo zdravíme, je nás tady. Pepa a jeho dva pomocníci naklonovaný Harry Potterové. Dnešnímu tématu. O kouzlech, je tomu tak. Já jsem vybral dneska téma, jak dosáhnout nemožných věcí, protože v tom případě asi ti to nedávno vlastně podařilo. Něco takového, co by se mohlo považovat za nemožné. Já ti tím to chci jako poblahopřát a pogratulovat. Já mám radši to blahopřání, že přeješ tomu druhému to blaho, protože sice jsem o tom vůbec nepochyboval, o tom jsme se bavili už v minulém společném vysílání, jakože to dosáhneš, ale přece jenom. Takže blahopřeju, fantastický výkon, obrovský hype si myslím, že to vyvolalo i ve světě, o tom se určitě budeme bavit, protože to prostě je super a miluju to, když lidi podobně nalazení, jako jsme třeba my, dosahují i nějakých takovýchhle typů jakoby úspěchů, který se dostanou prostě do toho světa a tak. Jsem za to moc rád. A jestli k tomu nechceš ty ještě něco říct, žádný, tak pak bych přišel rovnou třeba k tomu rekordu, nebo jak to probíhalo, protože opravdu mě to jako zajímá, jako jak jsi to užil, neužil, protrpěl. Tak rozhodně říct k tomu chci děkuji, že? Děkuji za blahopřání. A já prostě mám ohromnou radost, vděčnost, zadosti učinění a tak dál. Jedinou věc, kterou nějakým způsobem, ale nechci být nevděčným, to v žádném případku, ale nechci říct, že mě to mrzí, ale nějakým způsobem, když vidím, co to vyvolalo vlastně v tom světovém měřítku a česká média to nějakým způsobem prostě prospala a když vím, jakým způsobem si to užívali lidé, kteří byli prostě přímo na místě se mnou, a nebo kteří to nějakým způsobem zaznamenali, takže škoda vlastně, že víc lidiček u nás v nádherných jakoby zemích prostě to tak nějak jakoby necítilo, nezdílelo, nevěděli vlastně o tom přímém přenosu, protože ve světě to opravdu vyvolalo obrovskou odezvu a nějakým způsobem já osobně, když to vidím, jsem vždycky tak trochu hrdým na to, že někdo dosáhl nějakého úspěchu a je z té naší krásné domoviny, tak vlastně to jediný malinko mrzí, že prostě se to tak nějak jako by prostě v rámci našich zemí víc nepropojilo, no. To je jediný. Ale můžeme si klidně zakonspirovat, že možná jsi tady jakoby známý a vidíš, že propaguješ nějaký jiný úvahy a jiný způsoby myšlení, tak prostě nebudeš populární, jako, aby se tady zviditelňoval, jako. Svět je tím malej, to ti nestačí ve světě, ta popularita. Chtěl bys být i u nás, jako, nebo jak? Ne, rozhodně ne, rozhodně ne. Ono, i když to bylo vlastně s tím bosým během, tak to bylo opačně, že? Zase ten svět to nějakým způsobem neuznal, ta Guinnessovka to chtěla zpětně dokladovat a měla moc nějakým způsobem požadavků, který já už nemohl zpětně doložit. A teď je to naopak, teď vlastně zase jako ten svět, jo a proběhlo to vlastně v českých médiích, jako by ve zprávách a byl zájem prostě, takže tady to rozpoutalo vlnu takové trošku vášně k otužování a ke sportu a k péči vlastně o imunitu a zdraví. No a teď je to opačně, teď jako by zase to vyvolalo vlastně tu reakci ve světě a tak trochu mě to zase připomíná jiný příběh, že hodně Čechů začalo být u nás vnímáno jako úspěšnými teprve, když se prosadili ve světě. Takže vlastně ono nic není špatně. Já jenom říkám vlastně, že ten přítomný okamžik, jakoby prostě to, že se to podařilo a vlastně bylo to krásné. Bylo to krásné. Já to nepovažuji jenom vyloženě za svůj rekord, já to považuji za checkmate, jako český výrobek, protože vlastně Guinnessovka požádala vlastně kamaráda, který měl se starat o bezpečnostní kamery, o to, aby jim z toho natočil oficiální dokument, který oni odkoupí. A on to natočil tak nádherně vlastně s těmi nádhernými emocemi českými těch lidí, kteří mě tam podporovali. Takže vlastně ve světě slaví úspěch celý ten balíček. Jo, nejenom jako, že já jsem tam dosáhl nějakého výkonu, ale jak dokážeme se podpořit, radovat, jaký máme přitom emoce, že nejsme uzavřený a tohle to prostě, to byla ta nádhera vlastně, která oslovila svět. Takže jenom jako v tomto kontextu, ale svět je mi samozřejmě přiměřený. Já nechci říct ani malý, ani velký, protože je to vždycky o úhlu pohledu,
Ale samozřejmě jsem rád, že to takhle oslovilo. O tom se když tak jako podrobněji trošku můžeme dostat, protože ta čísla, ta jsou fenomenální. To jako... Super. Já si, jestli se nepletu, tak myslím, že na tu dobu, kdy ty si ten rekord vlastně vytvářel, tak já jsem měl, myslím, seminář nebo takhle, že vím, že to ten den jako by bylo. Vzpomněl jsem si na tebe ráno, říkám, to je dobrý. A těšil jsem se na to po té akci, protože během ní se skoncentruje člověk, že jo, na své věci. Tak myslím, že jsem pak přesně jako by otevřel jenom ty sociální sítě, říkám, je to dobrý. Bylo to tam. Pak jsem koukal samozřejmě na ty záznamy. Byl jsem velice mile překvapený právě, kolik i známých nebo přátel tam kolem sebe měl v rámci právě té podpory. Vypadalo to opravdu jako by fantasticky. A možná ti poprosím, kdyby náhodou diváci ještě pořád netušili, o čem se vlastně jako bavíme, jo? Tak jako, jestli bys teda přiblížil, co se ti teda povedlo. Můžeš ukázat i, co máš teda oficiální Takže štemplík ocenění. já to ukážu teda vlastně postupně, protože mimochodem zpětně logicky mě to i uznala naše česká agentura takzvaně korespondenčně, protože neměli pochyb, že vlastně to bylo oficiálně správně změřené a všechno vlastně uznané, protože tam byl zástupce Guinnessovy knihy rekordů. Takže vlastně v té české verzi to vypadá takto. To znamená, ano, nejdelší výdrž v planku, pozice prkno, certifikát dokonce, mě to tam napsali, že prostě světový, ne český, což je vlastně obojí dohromady. Takže 20. května, což máme téměř měsíc v Plzni při vlastně festivalu nebo kongresu vědomého života Avatar, tak jsem měl přizvaného zástupce Guinnessovy knihy rekordů a za podpory mých partnerů, bez kterých bych to nešlo, tak vlastně jsem tam šel do té výzvy překonat nejdelší vlastně výdrž v téhle té poloze cvičení, která předtím byla 9 hodin 30 minut a 1 vteřina, kterou držel vlastně 2 roky, 2 roky Australan. Takže to se povedlo, no, to se povedlo a rekordy překonal a bylo mi to, dostat trošku větší, tak já to dám z větší dálky, protože ono to je opravdu veliký, ale prostě byl mi předán na tadyhle ta plaketa, tohle jsem prostě tohle to potvrzení. Takže povedlo se, no, bylo to fantastický. Popravdě vyvolalo to ohromné reakce. I ta atmosféra celková přítomnosti toho výkonu a rekordu, tak byla úplně fantastická. Druhá věc je, co tomu předcházelo, protože popravdě řečeno, já pár vteřin ještě vlastně předtím, než jsem vylezl do té mé pozice, protože já jsem tam na takovém piedestálu, abych mohl být víc v kontaktu s lidmi, protože člověk má tu hlavu před sebou a kouká se víc jako pod sebe, tak abych mohl zaznamenávat jakoby prostě ty podporující a mohl s nima být víc v kontaktu, tak jsem byl právě na tom vyvýšeném místě, na pódium a ještě na stolech. Bylo to úžasný, užil jsem si to a popravdě mě to uteklo, ale řekl jsem pár vteřin předtím, než jsem tam vylezl, já se tam jdu konečně odpočinout. To je Protože nádherný. jedna věc je ten výkon, ale ta druhá věc je, co tomu předcházelo. A popravdě řečeno, já považuji za můj větší úspěch, že jsem ustál to, co tomu předcházelo, než ten vlastní výkon. To bylo tak jakoby obtížné a složité a těžké mentálně, hlavně mentálně, že prostě opravdu ten samotný výkon z mýho pohledu a pro mě už byla jenom třešnička na dortu a nebylo to prostě zdaleka prostě tak namáhavé, jako to předtím. Já jsem si všiml na té světové plaketě vlastně, že ty tam máš dole oficiál amazing, jestli jsem to dobře viděl. To znamená, že jsi jako oficiálně úžasný. Máš to uznaný jako jo. Nemusel jsi na to přijít sám, nebo takhle, ty jsi na to přišel už dávno sám, pochopitelně, jak by si pravděpodobně nedosáhl ničeho z toho, co jsi dosáhl, že úžasný bez pochyby seš, ale teď to máš oficiální, jo, teď to Ale můžeš mám jako... kamaráda, který vkusně skáče do řeči, vkusně z toho důvodu, že vždycky povídá, a věš prečo? Protože ty jsi úžasný. Když kdokoliv o komkoliv řekne, že je nějakým způsobem
výjimečný, tak vlastně vždycky skočí do řeči a řekne, a víš proč? Protože ty jsi výjimečný. Takže To je ano, hezký. je to tak, důležitý je tomu věřit a mít takovou tu samozřejmě formu zdravého sebevědomí v tomto kontextu, ale člověk, kdyby se samozřejmě neměl rád, kdyby to nejenom jako na té mentální úrovni měl tak nastavení, hlavně prostě na té emoční úrovni, aby to v sobě cítil a pochopitelně, aby pro to něco dělal. Aby to nebyla jenom prostě planá slova a placebem, byť jako může být sebevíc funkční, vyvolaná vděčnost, ale aby prostě tak ty kroky, které vedoucí k tomu, aby jsme měli spokojené tělo, aby jsme se v něm dobře cítili, aby jsme měli výživu, která nám vyhovuje, aby jsme se pohybovali zdravě, jo, tím pádem vlastně skutečně činy, vlastně dáváme tomu tělu tu pozornost a to, že se máme rádi. Takže ano, Ale oficiální rovina potvrzení. zdravého sebevědomí, to je docela zajímavý v tvém případě, jo, protože kde chceš mít tu zdravou hladinu sebevědomí, když ty si musel, abys to dokázal pravděpodobně, věřit, že jsi v něčem nejlepší na světě. Jo, to je takový jako, rozumíš mi, jo, kde tam k To tomu tomu. vlastně jako je ta pokora, protože když někdo řekne, v tomhle jsem nejlepší na světě, no tak to je ale už moc píchy, jo, smrádeček, nosárek nahoru, ale v tom případě za prvý to je fakt, a za druhý, ty jsi potřeboval vlastně jako vědomím dostat do té pozice toho, že takhle to je, aby si ji dopovedlo, že jo? A odpověděl jsi s tou druhou částí tvé otázky nebo toho, jak jsi to probíral. Je to jenom nástroj, jo? Je to mentální pomůcka k tomu, aby si prostě dosáhl vlastně věci, které jsi předsevzal. To znamená, ano, stoprocentně tomu věřit a nepochybovat. Protože co vlastně nás z drtivé většiny omezuje a brzdí. To jsou naše pochybnosti. Jo? A tudíž jakoby prostě jeden mentální nástroj, když si to člověk sám sobě prostě vysvětlí, je 100% tomu věřit. A pokud to dopadne jinak, než vlastně si člověk předsevzal, tak se tím zabývat až v ten moment. Jo? To byl můj nástroj. A ne předtím. To znamená, ano, může nastat spousty okolností, zdravotních, jiných, který prostě to znemožní dovést do úspěšného konce. Ale proč bych se tím pro Boha zabýval dřív? To znamená, aby mě to mohlo fungovat, tak jsem si vytvořil prostě takovou mentální strukturu, stoprocentně prostě to zvládnu. Je faktem, že čím více se to blížilo, tak se mi děly věci, které prostě mi to šíleně narušovaly. Jo. Ať už to bylo fyzické zdraví, konkrétně nemyslím v rámci nějaké choroby, ale prostě například loktů. Já jim měl prodřený do krve, měl jsem přerušenou šlachu tadyhle, prostě měl jsem takovýhle loket, jakoby prostě pingpongový míček, a prostě nemohl jsem jednu dobu trénovat. A to už bylo těsně vlastně před tím výkonem jako takovým. A tehdy ty pochybnosti prostě nedokázal jsem jakoby tomu čelit. A i ta zodpovědnost za lidi, kteří mi věří, zodpovědnost za partnery, zodpovědnost za nadaci Science 21, vlastně Karla Janečka, která vlastně, ono, lidi si kolikrát myslí, že člověk, když udělá takovýhle světový rekord, tak za to dostane velký peníze, ale opak je pravdou, on ty velký peníze musí zaplatit, aby se s Guinnessem jako by mohlo vůbec oficiálně hovořit telefonicky, tak vlastně ten balíček stojí přepočtu na naše 200 tisíc a 300 tisíc jenom, aby se mohlo vlastně zahájit jakoby celkově ten pokus. Jo. Takže Ale jsem rád, že to vím, protože já bych býval překonal několik Guinnessových rekordů, jo. Ale protože to je takto finančně náročný, tak jsem se na to vyprd. Ale no. první otázku, kterou ti chci položit hned od začátku, promiň, že do toho vstupu pak klidně Já, navaž, kde jsi ale já chtěl. se stejně vrátím s prominutím. Já jsem si změnil to nastavení, anebo prostě to dokončím, jo? Je to jenom chvilka. Já jsem si změnil to nastavení, když jsem se pohyboval v těchto z těch objektivních prostě nepříjemnostech.
na to, že jsem si přijal neúspěch s tím, že to nezvládnu. Ovšem, že si v tom stejně najdu, jako to už jsem si xkrát dokázal, možná ještě něco přínosnějšího, než kdybych to dotáhl vlastně do konce podle té představy. To znamená, vítězem budu v každém případku. A já jsem prostě se tak uvolnil a udělal jsem si jakoby jiný ten mod, že prostě tohle byla hodně velká podpora a tomu, abych byl psychicky na to víc připraven. Jo? Takže jsem si vymyslel prostě jiný způsob, jenom jak se nastavit. Já mám velkou radost, že i popisuješ, že vlastně i přesto, že tam ty pochybnosti a ty problémy, což často bývá, prostě jako když člověk dosáhne opravdu toho výsledku, tak najednou je to ta nejtěžší fáze, těch posledních pár krůčků. Máš jako v závodě, že jo, těch posledních pár metrů je prostě jako, že myslíš, že už to vlastně jako mi nedáš a pak přijde opravdu ta vytoužená odměna. Tak i že i přes ty pochybnosti a ty problémy toho jde dosáhnout. Jo? Že člověk, jako když, dejme tomu, má nějaký cíl, nepochybuje o něm, až škobrtne, že to není, že by, aha, tak teď toho nedosáhnu, protože jsem škobrtl nebo zapochyboval. Že to je běžný, jo? Aby lidi viděli, že i s kýmhle se dosahuje toho úspěchu. Dokonce bych řekl, že není možný v podstatě jako neškobrtnout na té cestě, jako být non-stop jenom v tom flow, prostě jako nic jiného nevidět, nic si nepřipouštět. Ta pochybnost tam přijde. Jenom záleží na tom, jestli tě přemůže nebo ne, že jo? To je vlastně jako celý. A ta otázka, kterou jsem chtěl, a bojím se, že bych na ní zapomněl, proto jako na ní taky kolpím, je, jestli jsi od té doby v planku byl. Každý den. Pokračuj v tom, jo. Já jsem si říkal, jestli Jo, si dáš dovču, nebo pokračuješ dál. mám až moc velkou a už mě to začíná štvát, že jsem trošku jakoby prostě vypadl nějakého toho prostě modu a už se tam jako zase do něj těším, ale jako v planku jsem každý den, ale 10 minut. 10 minut, já to akorát protahuju s tím, že jak jsem měl vlastně v sérii 100 kliků jednu sérii, prostě 100 kliků za sebou jdoucí, dotáhnu vždycky do konce, a tak jsem si to spojil. To znamená, že jdu 10 minut jakoby prostě v planku jsem a hned poté do té série, jo, což je trošku teda náročnější, ale prostě to je skoro jakoby všechno, jo, jakoby rozběhaný, pořádně nejsem a prostě, no, trošku teď jako to lempluju, ale asi jako ta oscilace jakoby takových těch výkyvů, když člověk nejenom každý den nebo obden nebo každý měsíc, ale třeba i za nějaká další období dosáhne nějakého prostě vrcholu, tak vlastně zase potřebuje nějakou vlnku, kdy jakoby prostě jde trošku do toho takového pasivního, až moc pasivního, třeba v mém případě, aspoň to tak cítím, prostě klidu, jo. Takže teď jsem takovém to, ale už opravdu, už každý den si říkám, do prčic, musím znovu začít, takže jako doufám, že to bude dneska. Ale mě baví ta představa vlastně, kterou mi to vyvolává, a to je to, že ty seš teď ve fázi toho lemplování, jako jo, a já se dostat do fáze tvého lemplování, pravděpodobně bych se bil do prsou, jak jsem ve vrcholové formě a kam až jsem se dostal výkonnostně, jako ty jo, dělám tohle a u Pepi je to takový lemplování momentálně, který ho udržuje v nějaké nervozitě, že by bylo potřeba s něčím začít. To je fantastický. Pojďme asi rovnou k tomu pokusu, protože to mě pochopitelně zajímá, co se týká vůbec jakoby té přípravy, a potom se dostaneme k tomu průběhu, jestli tam byly nějaké jako výkyvy, chutě to vzdát a podobně. Nejdřív pojďme asi k tomu počátku, jak se cítil teda připravený, jak to bylo organizačně klidně i zařízeno, jestli se tam byl s něčím milé i nemile překvapený, to jsem byl i rád, že ty jsi zmínil, protože člověk by řekl, co tomu je třeba vytknout tvému výkonu, nebylo by nic, jo, a ty jsi vlastně zmínil, no trošku ta odezva v těch Čechách, malinko to jemně jako zamrzelo, jo. I ta upřímnost toho, protože pochopitelně byl člověk na té lokální úrovni čekal jako obrovský boom a pak v tom světě fajn, že se to tam dostane a teď to bylo vlastně obrácení, že u nás takový, no Pepa, nějaký rekord nebo tohle a ve světě boom, jo, což je fakt jako trochu úlet. Tak schválně, než to začalo, tvoje nastavení, tvoje příprava vlastně těsně před tím, než jsi šel vlastně jako na ten výkon, případně i ta podpora těch lidí, jestli to byla dobrá volba, že tam takhle byli, odvádělo to tu pozornost. Hele, tvůj je prostor, já vím, že to by bylo na několik x vysílání, tak co můžeš prostě říct k tomu, co se tam dělo? Já začnu takhle. Připravujeme. Já 100% tak, jak jsem byl přesvědčen o tom, že to dám, tak 100% říkám velmi úspěšný dokumentární film, který
zaznamenává celou moji přípravu. Od chvíle, kdy jsem se rozhodl do toho jít, což je 8 měsíců zpátky, kdy jsem trénoval, přitom jsem byl na pobytu s lidmi například na Sri Lance, jo, a našel jsem si vždycky tu chvilku, jak si najít způsob. Takže všechny tyhle ty okolnosti a věci jsou tam zahrnutý a ještě se dotáčí a bude dotáčet jakoby prostě ten film. A cítím, jako, že to bude mít obrovský přesah, protože to vidím už teď ve světě, co mi lidi píšou, když se to vysílalo prostě v hlavních zprávách ve Španělsku, v Emirátech, v Holandsku a tak dále, a tak dále. Takže prostě ten film bude tam už jednoznačně víc výmluvný k tomu, ale v krátkosti. Já jsem nejdříve začínal, že jsem si to vždycky posouval každý den o minutu, ten plank. Ne, já jsem nejdříve cvičil, pardon, nejdříve jsem cvičil vlastně obden ten plank. Mezitím jsem běhal a prostě tak nějak jako procvičoval, protahoval se. Začal jsem zhruba na hodině a tři čtvrtě a vždycky jsem to o minutu posouval. Když jsem přijel z druhé Šri Lanky, na které jsem byl v únoru, tak už jsem šel do planku každý den a tam už jsem měl byl kolem těch nějak 3 hodin s tím, že od vlastně Guinnesse jsem dostal podmínky, že můžu mít pauzy, protože já řešil hodně čurání. To je taková otázka, kterou člověk si vlastně uvědomí, když se to řekne, protože a předtím ho to nenapadne, ale je to vlastně přirozené, že vlastně 10 hodin jako být v této pozici a nevymočit se je jakoby obtížné. A tak já to řešil. A oni mi řekli, ano, je možné každých 55 minut mít 5 minut pauzu, anebo za 4 hodiny 20 minut pauzu. Já říkám, wow, tak to je paráda, to je pecka, jako, protože ono stačí fakt jako přizvednout ruku, loket, jo, uvolnit se z té pozice a je to úplně o něčem jiným, než když člověk staticky opravdu musí v té pozici být celou dobu. Oni mi to změnili. Následně mě to změnili asi za 14 dní, za 3 týdny, to už bylo těsně před tím, asi 14 dní před tím rekordem, s omluvou, že prostě si to, že neznali jakoby přesné ty podmínky toho rekordu a já si to vysvětluju tak, že takto to bylo u toho amerického mariňáka, který měl těch 8 hodin 15 minut. Ale ono se to vždycky vztahuje k tomu poslednímu rekordu. A ten Australán, byť na poprvé to vůbec nedal, šel za několik měsíců, neuznali mu to. Za několik měsíců šel znovu a dal to prostě na fest. Dal to prostě 9 hodin 30 minut bez pauzy. Takže tímto způsobem oni, abych ho mohl překonat, mě museli dát stejná pravidla. No a to najednou byl problém. Najednou prostě jsem začal mít problémy daleko větší s těmi lokty. Já řešil spoustu vypodložení. Teď si nedělám opravdu srandu a zcela upřímně. Několik set krát jsem měnil polohu a snažil se najít způsob, jak si vlastně pod ty lokty dát to nejvhodnější, tak, aby to bylo Guinnessem uznatelné. A ta komunikace stejně jako s nima byla ojedinělá, nebyla častá. Takže já stejně nevěděl, musel jsem se nějak připravovat. Byl to velký problém. A když mi změnili, že teda vlastně nesmím čůrat, respektive musím to vydržet, tak já jsem trénoval jednoduše, že? Já jsem byl vlastně nahatý a jako pod sebou jsem měl kastrol a jako když jsem potřeboval, tak jsem si došel. Ale nepouštělo mě to přes 3 hodiny. A ne, 3,5. 3,5 hodiny maximum. A já už jsem byl jakoby opravdu v tom prostě zoufalej, protože jsem říkal, jak to udělat. Já jsem vymyslel potom věc, že jsem si nechal ve strečovkách, který mám od partnera vlastně ušitý, tak vlastně udělat díru a obšít ji látkou. To znamená, ta látka zakrývala vlastně to, co by nemělo být vidět na veřejnosti. A když jsem teda byl v tom planku, tak jsem se mohl vyčůrat. Ovšem, tak, aby to nebylo dehonestující, tak to bylo vymyšlené tak, že jsem měl mít díru v desce stolu, v karimatce,
a vlastně pod tím měla být schovaná nádoba. Jo, takže vlastně maximálně by byl vidět nějaký čůrek, ale možná ani to ne. Takže takhle jsem si to vymyslel. No, ale to všechno stejně mělo být úplně nakonec jinak. Takže tyhle ty přípravní procesy byly ohromně obtížné. Další věc, teď se bavíme o tom cvičení jako takovém, o té technice, o těch zdravotních problémech, o tom hledání nějaké té nejideálnější podložky a vypodložení. Další věc byla organizace všeho toho. Já bych byl nevděčný, a už to říkám po XT a budu to říkat dál, kdybych řekl, že jsem kolem sebe lidi neměl. Měl jsem úžasné lidi, kteří mě pomáhali. Ale prostě muselo to všechno procházet přeze mě, to znamená, já to musel koordinovat, jo, a říkat, co, jak si to představuju, co chci zadávat ty úkoly, jo, a být s nima prostě ve styku a samozřejmě s Guinnessem mít ty videokoly a podobně. Ale to mě znemožňovalo se dostat do té bubliny, jo. Správně bych prostě měl se jenom zaměřovat na tu přípravu a nikoliv na tu organizaci. A zase jako úcta k ním, ale ty borci přede mnou měli týmy mentálních koučů, trenérů, měli vlastně týmy lidí, kteří řešili tyhle ty organizační záležitosti. To mě tu přípravu ohromně narušovalo a bylo to pro mě fakt obtížný ve všech těchto z těch souvislostech. No a teď vlastní rekord. Dobře, takže v tomhletom nějakém rozpoložení a nastavení, ne úplně prostě nejideálnějším, jsem 19. května jel z Moravy do Plzně a cestou ještě kupoval dvě ze tří stopek v České republice, víc jich tady nebylo, které vyhovovaly Guinnessu prostě k tomu, aby prostě se to dalo uznat. A musely to být stovky, které vlastně měří více jak 10 hodin a byly na setiny sekundy. Jo? Takže vlastně ty jsme koupili v Hradci Králové cestou, dovezli je prostě teda do Plzně. A najednou zděšení. Já tam přijel, tam jsem měla postavit už tam, nebo ta stage, vlastně stán. No a přivezli půlku té stage, stůl byl nevyhovující, kejval se, byl malej. Říkal, a do prčic. Jako takové ty základní záležitosti a teď tady nejsou. Takže. Prosím tě, bylo to do prčic nebo do prdele? No, to druhé taky, no, ale. Dobrý, já jenom, jestli to správně cítím, jako, ten, víš, Ano, ono ty ano, prčice ano, nejsou přece jenom takový, jako, ano. dobře. No a navíc já tam měl mít čtyři lidi ke mně, takzvané svědky. Měl přijet ten komisař Guinnessovy knihy rekordů a dále tam museli být čtyři lidé. Vždycky jeden certifikovaný trenér, respektive dva certifikovaní trenéři a k němu další člověk. A ty se měli střídat po dvojicích po celou tu dobu mého výkonu a měli vlastně zaznamenávat veškeré věci, které cítili, že se mají zaznamenávat. To znamená, jestli jsem sehnul, jestli mi podali prostě pití a podobné záležitosti, kdy se vystřídali a podobně. Všechno toto zapisovat. No a já tam, jak říkám, přijel, tyhle ty problémy začaly nastávat, takže já jsem musel vyřešit jakoby stůl. Že si půjčíme teda vlastně z Park hotelu, na jehož pozemku to bylo. Nicméně ty jsme nemohli poškodit, že? Jak jsem původně zamýšlel vlastně mít tu díru v té desce toho stolu. Tak jsem vlastně operativně vymyslel, že si půjčíme dva stoly, nepřirazíme je k sobě a ta díra mezi nima bude vlastně tou, která by se vlastně jinak vyřezávala do toho deklu toho jednoho stolu. A tu karimatku dáme prostě napříč přes ty dva stoly. Do toho se udělá díra, celý se to obalilo prostě nějakou látkou nebo prostě plachtou a bylo to připravené. Co mě nedošlo, naštěstí, musel jsem to řešit až prostě při průběhu toho výkonu. Že tím pádem ta karimatka neměla adhezi v těch místech, to znamená, že se ohromně natahovala, protože ona neměla tu podložku prostě pod sebe, že jo, tu desku toho stolu v těch místech. A ještě když se tam vyřezala ta díra,
tak vlastně se ohromně natahovala. Takže já po asi 2, 3 hodinách jsem řešil daleko víc, než být v planku. A to prostě, jak tu podložku stahovat mým tělem zase zpátky, tak, abych neporušil plank přitom. A když jsem tam měl takové ty trošku zabejčenější jakoby prostě polohy toho obličeje, tak to bylo ve chvíli, kdy jsem prostě právě přesouval tu váhu jiným způsobem a do toho prostě těla staticky zatíženého jsem dával prostě úplně další ještě přesahující víc sílu, aby prostě tu karimatku jsem udržel vlastně na těch stolech. Protože to se tak protahovalo, že mě museli veškeré ty proprietky a tu hrazdičku, kterou jsem měl před sebou, a pyramidky a difuzér, tak dát stranou, protože vlastně ono už by to spadlo prostě mezi lidi. Takže já jsem tam měl daleko těžší tuhle věc. A úplně ta poslední, a dostaneme se k samotnému výkonu, teď už ukončuju tu přípravu, úplně poslední věc, kterou jsem tam vlastně ještě musel řešit, v momentě, kdy už jsem měl les nahoru, tak bylo, že vůbec mně nebylo řečeno Guinness World Record, že prostě červené stopky, které tam byly vlastně digitální, tak prostě musí ukazovat od nuly dál. A že jsou důležité pro ten výkon. Pro ten výkon mě řekli, že jsou důležité ty stopky na ty setiny, které měli vlastně ty trenéři a ten komisař. Nicméně ještě čas byl i na těch kamerách, ale to nestačilo. Ty stopky musely od nuly do toho, a oni nebyli prověřený. A vlastně oni nešli od nuly dál, oni byli prostě pouze na nastavení. To znamená, od 10 hodin utíkali směrem jakoby dopředu. A to nejdřív komisař nechtěl povolit, ale prostě potom řekl fajn, ale nesmí čas přesáhnout 10 hodin a musí na nich zůstat zbytkový čas. Jo? Takže jsme, jako já říkám, a teď už, jak už jsem řekl na začátku, si jdu odpočinout a jdu konečně do toho planku, protože jsem to měl plný kecky. A takhle to začalo. Fantasticky. Já ještě jenom prostě k té přípravě. O mně přijde jenom pro představu čistě, to, že vlastně ty nemáš pod sebou jednotnou desku, ale máš mezi ní mezeru, byť jakoukoliv prostě. Já nevím proč, ale já cítím, že to je prostě horší. Jo? Přitom to nemá vliv jako jo, na tu pozici tvojí, pochopitelně. Tam nepůsobí jinak gravitace, když tam je díra nebo co jo. Ale když si představím, že jsem v této poloze, a mám vepředu a vzadu oporu a mezi mnou je nějaká mezera prostě. Minimálně psychicky si myslím, že to je jakoby náročnější. Nevím proč. Vnímal jsi tam nějaký takovýhle jakoby rozdíl? Ale já na to neměl čas. No. A to je možná, i to mě napadlo hned ta výhoda s tou karimatkou, jo? Že člověk fakt jako jde tu pozornost, že ho najednou zajímalo něco úplně jiného. To je přesně, jak se říká, máš-li bolest, tak ji můžeš odvést jako větší jinou bolestí. Prostě Jasný. ta pozornost jako tam byla v daleko jiných souvislostech důležitější. Tohle to byla pro mě už ptákovina. Ale to je přesně ono, jo? Jak to prostě funguje, jak člověk si myslí, jak je něco obtížného, ale prostě je to jenom relativní, jo? Jak prostě s tím pracuje, jestli na to zaměřuje tu pozornost nebo ne, nebo jestli si nechá tu pozornost strhnout něčím jiným. A buď vlastně si ji můžeme nechávat strhávat jakoby větší dramatičností, anebo prostě zároveň už to umíme vlastně sami nějakým způsobem dirigovat. Jo, že prostě OK, tím se nebudu zabývat, to by mě zbytečně teď jako obtěžovalo, takže prostě zaměřím se na něco, na co chci já. Jo, takže to je vlastně ta práce s tou pozorností, kterou jsem tady xkrát jako zmiňoval, což je součást vlastně té techniky, mimochodem, jak to vypadá. Mě tam ještě napadlo, že asi já bych v té situaci, člověk si to neumí představit, jo? Protože to je úplně jiný svět. Jo? Můžeš říkat, kdybych tam byl já, ale ty za sebou nemáš celý život Pepi Šálka, nemáš za sebou celou tu přípravu na to a tak dále. Ale mě napadlo, že první, co bych udělal, že by mě vlastně jako nezajímal to poškození toho stolu. Řekl bych, já tam vyvrtám prostě díru a stůl vám koupím. Druhý den klidně. Jo, abych to měl co nejjednodušší, protože je sice super, že si kreativně ty jakoby na to přijdeš, ale pro mě v takovýhle,
a každý má jiný tyhle stížení situace, kdy ty vyhrocení, kdy se opravdu potřebuje koncentrovat a najednou máš pocit, že ten svět prostě se vzpikne, aby tě tam prostě narušil nějak tu koncentraci. To je opravdu, jako to nejde popsat, kdo nezná tyhle situace nějaký tak jako opravdu vyhrocený, že to prostě, to je jak naschvál, na to nemáš, ale ani mám pocit, že se tomu nejde vyvarovat jako dopředu. Jo, že ať jsi jakkoliv připravit, tak fakt tam nastává prostě tahle fáze, kdy nejenom máš pocit, prostě, že všechno se prostě spikne, aby ses na to vyprt, jestli to je vnitřní program nebo nějaký okolnosti, těžko říct. A já v této situaci vždycky reaguju co nejjednodušším způsobem. Ano, tu kreativitu zapojím, ale abych to zbytečně nekomplikoval, protože vím, že to by přesně odvádělo tu pozornost vlastně. Víš, čím víc bych věnoval tu pozornost tomu řešení toho problému. Takže pro mě by to bylo, máte tady stůl, máme. Půjčíte, půjčíme, poškodit nesmíte, zaplatím, v pořádku, nechcete. Jo, ale tohle tam nebyla tohle úvaha, prostě vyvrtám díru a zítra ti přivezu nový stůl? Řeknu to takhle, moje ne, ale kamarádu, ty tam přišli jako z Moravy mě podpořit a řekli, hele, my ho koupíme, jo, hned, jakoby prostě, koupíme ti, co budeš potřebovat, jako vůbec se tím nezabývej, neřeš to. Ale já to řeknu jinak, jako tím nechci, jakoby prostě v žádném případě napadnout to tvé, ani to jejich. Ale já se domnívám, že v mém případě prostě mně funguje, že já vlastně se dokážu cítit i do těch druhých a vlastně oni to tam nevidí z těchhle z těch jako aspektů. Jo? Je nezajímá tam nějaký rekord, ale prostě nějaký seriózní jako jednání a buď jakoby prostě ten stůl pustí nebo půjčí na základě nějaké dohody, anebo nepůjčí. Jo? A vlastně já mám vnitřní prostě nutnou potřebu říkat ty věci prostě tak, jak vlastně ta dohoda zní. I když vím, že vlastně ty podmínky a to všechno, co to přesáhne, tak jsou daleko víc, ale i přesto mě na těchto z těch základních principech prostě záleží. Takže já jsem si tam uvědomil prostě to, že nechci říkat něco jiného, než jakoby prostě bych potom mohl prostě splnit. Takže vlastně proto jsem tam hned kreativně vyřešil vlastně tyhle ty dva stoly a prostě dál jsem se tím nezabýval. Jo, takže asi to je můj jakoby nějakým způsobem postoj, ale jako určitě, jako samozřejmě to, co prostě to mělo za následek a co to vyvolalo a jaký, tak to bylo přesahující, jo. Ale zase na druhé straně to jsme viděli my. Jo, ale třeba prostě správce jako toho hotelu, ten to tak vidět samozřejmě nemusel. Jo, takže zase ta úcta jako moje vůči tomu, že jo, prostě... Rozumím to, na druhou stranu vlastně ty jsi to ještě jako stížil o tohle víc, že tam máš ještě tady ten morální aspekt vůči těm druhým lidem. To ne, že já bych ho tam neměl, ale když ten stůl odkoupím, tak v tom případě už je jedno, co si s ním vlastně jakoby uděláš, víš. Tam už bych to takhle přehnaně jakoby neměl. Já jsem taky samozřejmě taky respektuju všechny ty pozice a ideály ten win-win, který ho jde dosáhnout, že jsou spokojení prostě jako všichni, jo. To je v pohodě, ty. To byly nějaký jako, ještě možná třeba to je důležitý, ale to byly nějaký jako fakt dobrý stoly, jako nějaký fakt jako masiv dub nebo něco takový jako, že ani to ne, jako jo, že bych jako, hele, jako to chápu, ne. Že tady na tom prostě snídal prezident nebo něco, takže to tam někde vystavený, jak do toho asi jako díry dělat nebudem, ale... Starý stoly, žádný jako, jo, to vůbec nebylo nic takového, prostě, když se na to hodil... Tak tam jde morál stranou, bych vyvrtal díru, ani bych jim to neřekl. Nazdar, já prostě. Vím, no. Abych to přikryl ubrusem a díky. Až by tam dávali do prostředka vázu a propadlo by jim skrz, tak by neprve zjistili. No mi to nějak jako popravdě řečeno funguje, jo. Když jako já tam tyhle ty věci nějakým způsobem zohledňuji a respektuju, tak já to dopředu nevím a nespolíhám se na to. To jako ne, že bych se na to spolíhal. Ale prostě on mě ten takzvaně, jak se říká, vesmír nebo ty prostě okolnosti prostě potom o to víc podpoří. Jo, je to takové prostě... Já ti rozumím. To, co prostě vydáš, tak vlastně je ti zpátky vráceno, takže i třeba přesahujíc. Takže jako já to dělám už třeba vlastně, jak jsme se bavili už v rozhovorech předchozích, například toto mé story vlastně z toho emirátského vězení, tak jakoby prostě to, co jsem tam cítil, jakoby tu úctu k tomu životu a bez ohledu na to, v jaké formě prostě je, když jsem tam slyšel, jak jakoby nalítávají komáři nebo mouchy prostě do těch lapačů elektronických a já jsem si uvědomoval, že to není vlastně o tom, jestli se nazýváme člověkem nebo komárem nebo něčím jiným,
ale o té esenci toho života a mít úctu prostě k té esenci jako takové a tím pádem ke všemu živému. Jo, a to jsou ty záležitosti prostě mít vlastně z mýho pohledu ten respekt k tomu vědomí, které je různě promítnuté do nesčetně prostě forem lidiček, názorů, pravd, nepravd, prostě tvorečků, tvorů živého i neživého. A tohle to cítím jako, že je pro mě důležité to ctít. A ona tak nějak jako tahle ta úcta se mě navrací zpátky. Ale rozhodně to nedělám kvůli tomu, to už je jenom opravdu ten následek. Já tě rozumím. Já jsem to bral samozřejmě s humorem, chápu to. Já to mám Jo, taky takovýhle to jako beru. pro někoho nevysvětlitelný nějaký prostě morální principy, který dodržu a člověk by řekl, že vlastně vůbec dodržovat nemusíš, jo. Kolikrát to je ani, že jako nemáš důkaz, že by si tím nějak jako získával to něco za něco, jo. To byla otázka, co jsem ti chtěl dát, jestli a ty si tím vlastně jako rovnou odpověděl. Jestli kdyby si tenhle princip narušil, jestli vlastně to ve finále neděláš jako pro sebe, v dobrém slova smyslu, že víš, že to by mohlo ovlivnit třeba ten výkon, nebo by si to v To ne. úvozovkách ve zlém vrátilo, jako kdybys nejednal Dělám takto, jak to to máš vlastně nastavený. pro sebe, ale ne vzhledem k tomu, že by se mě to vrátilo ve výkonu nebo nevýkonu, ale dělám to pro sebe prostě, abych sám před sebou se cítil být prostě čestný, nebo ani to nemusí být v rámci morálky, ale spíš jako abych se cítil dobře. Abych se cítil dobře, jako by prostě, že můžu být spokojený vlastně s mým nastavením. Jo, takže asi tak, no. Ještě bych tam jenom dodal, že to, že se cítíte dobře, taky není privilegium, které z toho pramení. To není podmíněno. Jo? To můžete být takhle morální prostě a vůbec vám z toho dobře být nemusí. To jako není, že byste to dostával za odměnu. Jo? Nebo někdo to tak mít může, nebo já to takhle nemám. Přesně ten případ toho, jako, že děláš to pro něco, vlastně to není vůbec pro nic. Jo? A vlastně z určitého úhlu pohledu je to naprosto nesmyslný, že se něčím takovým řídím, protože jako nikde z toho nemám evidentní jako výsledky, nebo že by mě to opravdu jako pomáhalo, ale prostě to takhle já to tak jako cítím, no, taky to neumím dělat jinak. Jardo, shodou okolností prostě to, na co jsem se ohromně připravoval, abych nějakým způsobem řešil, a toto bylo to močení, tak vlastně za celou tu dobu, téměř 10 hodin, a ještě i potom, mě vůbec ani nepřišlo a nenapadlo a ani kapka ze mě nevyšla. Ten adrenalín a tady ty všechny záležitosti se nějak tak propojily, že vlastně vůbec tohle to jsem řešit nemusel. Ale mimochodem, Takže ten největší problém, co se připravoval jako na začátek, z čeho měl člověk největší hrůzu, tak na to vlastně ani nedošlo. Klasika. je to tak, je to tak. Ale mimochodem, těsně před tím rozhovorem jsem si doplnil jako různé tekutiny, včetně kafíčka. A teď bych tady nechal v zastoupení mé kolegy a dovoluji si prostě odejít se vyčurat. To Možná i je, za ten plánk prosím jako tě, takový. Pepo, ty vydržíš 10 hodin v planku a teď jako nevydržíš, hele, 3/4 hodiny. Jasný, odskoč si, hele, já si tě řeknu, Jasný. vezmu slovo na chvilinku. Jo, Nech jo. nám tam, kámoše, Harryho. Schválně nám napište, diváci, paráda. Schválně nám, diváci, napište, kdo koukal na tohle fascinující výkon Pepy, jestli jste mu drželi palce, případně klidně upřímně, jestli jste mu to třeba nepřáli z nějakého nepochopitelného důvodu. Protože Pepu, kdo znáte, jak víte, že to je obrovský sympaťák a opravdu si prošel hodně zajímavým jakoby, příběhem a je v dobrým slova smyslu opravdu jako zajímavým vzorem. A já fandím přesně lidem, jako je Pepa, jako je Jirka Procházka, jako je kdokoliv, jo, omlouvám se, musel bych jmenovat další tisíc lidí, jo, který skutečně něco dosáhnou i v úvozovkách v rámci toho systému, jo, protože ten systém pak najednou jakoby začne brát vážně to, co ty lidi dělají a začne se o ně víc zajímat a začne se ukazovat, hele, ale on třeba možná dosáhl toho, co dosáhl, zrovna tím, že právě třeba jinak přemýšlí, nějakým způsobem na sobě jako vnitřně pracuje a tak dále a tak dále. Takže to vlastně popularizuje, jo, to svobodné smýšlení, to, že si člověk vytváří nebo ovlivňuje realitu vlastně jakoby sám ve svém životě a takhle. A můžeme to dělat jako někteří, kteří nemusí dosahovat samozřejmě nějakých takovýchhle závratných výsledků nebo nějaký slávy, tak jako pozvolna, někde jako spoza rohu to jako vypadá, nebo nenápadně, má to poměrně dost podobný účinek. Možná zase o něco zase hlubší, že to jde tak jako skrz to
tu inspiraci toho okolí a takhle, a tam se to rozšiřuje dál. Ale úplně skvělý a fantastický nástroj, i když to jde takhle prostě. Jo. Když se díky tomu v podstatě vlastně jakoby proslavíte a můžete potom mít možnost vlastně jakoby oslovovat ty širší davy a pravděpodobně z Pepika se brzy stane celebrita prostě. No. Mě ještě napadlo, co ty jsi to měl, co se týká toho herectví, že ty jsi tam měl takovou jakoby kratší část toho, kde jsi nějak vystupoval třeba v rámci nějakých jakoby menších roliček, že jo, nějaký divadlo, nějaký takový jako ne úplně hollywoodský superfilmy, nebo že bys tam neměl ty hlavní role, ale takový, že jsi tam jako občas něco střihnul. A nějak mám pocit, že vlastně z toho potom sešlo, že jo, se s tomu nějak jako přestal tolik aktivně jako věnovat, co si pamatuju, co je sledu. A říkám, a tebe, ty jsi to měl v tom osudu stejně, jo? Z tebe ta hvězda bude, ať chceš nebo ne. A na ty filmový plátna ve finále se vlastně dostaneš taky, že jo, ať už skrz nějaký dokument, nějakou televizi nebo takhle. Co vymýme, ty, co ty ještě vymyslíš samozřejmě do budoucna a kam to potom bude. Jednou třeba moje děti budou chodit na film o Pepovi, o velký Pepa Šálek, jo, já nevím, jako byly filmy o Žižkovi nebo o někom takovým třeba bude, protože my nevíme, co kdo ještě dosáhne v tomhle životě, že jo, ty úplně takhle dopředu předem nevíš a já jenom pochopitelně moc přeju. Tak zpátky k tématu, já jsem tady nějak zatím tak jako odkecal, snad smysluplně doufám. Jaký to bylo, co u Levička? Dobrý, bylo to i za ten plank? To asi ne, to bys ještě nebyl zpátky, viď? Ale někdy stačí takhle. Jak já říkám i v tom dokumentu, i v mé knížce Zlaté dno a tak dál, nádech a výdech. A už to stačí k tomu, aby člověk byl spokojený. A to všechno, co přijde k tomu navíc, tak je prostě už navíc. Takže v podstatě opravdu, já nejsem zastáncem moc jako dlouhodobých příprav. Jo. Jako některé věci jako se musí naplánovat a člověk musí nějak i fyzicky se třeba konkrétně tady na ten výkon jako připravovat. Ale já mám raději prostě takzvaně plavat, když mě tam někdo hodí. Jo. Takže je to nejúčinnější způsob a učím se prostě být tady a teď a nemít dlouhou dobu mezi rozhodnutím a realizací. To je pro mě obrovsky důležitý, proto možná to nejobtížnější byla ta příprava a nikoliv jako ten výkon jako samotný. Jo. No to často bývá, říká si, že jo, těžko na bojišti, na cvičišti, lehko na bojišti, že jo. To vlastně o tom v podstatě jako vypovídá. Jestli budete mít nějaký dotazy na Pepu, klidně pište, s tím tady jeden je, ale k tomu se dostaneme ještě v pozdější fázi, ale já si je tady budu označovat, abych na žádný nezapomněl. A co se týká teda toho výkonu samotného, měl jsi tam nějaký ty krizičky, byla tam situace, kdy jsi řekl, že opravdu jako, hele, to mi za to prostě nestojí, kdy to fyzické tělo třeba fakt jako selhávalo. Jestli jsi s ním třeba vůbec byl v kontaktu během toho, nebo po nějaký fázi prostě už se opravdu jako odpojíš a seš úplně jako v tranzu a vůbec to tělo třeba jako nevnímáš. Já tohle měl třeba u běhání, u těch dalších tratí, kdy jsem opravdu měl pocit, že já v tom těle se jako vezu jenom tím vědomím, ale vůbec s tím fyzickým tělem nemá kontakt, že jedeš prostě úplně automaticky. Já měl fakt pocit, jak když si sedneš do auta a jedeš po tom kraji prostě, jenom koukáš kolem, vůbec nevnímáš to tělo. A jak to probíhalo, co se týká té fyzické zátěže třeba? Většina vytrvalců, si dovoluji říct, tak pojímá svůj výkon dlouhodobý nějaký jako příběh, jistý příběh prostě životního. Tam člověk projde nějakými krizemi, pak se cítí dobře, pak vlastně v tom naplno, pak se odpojí. Je to prostě příběh a člověk, když běží maraton nebo ultramaraton nebo když prostě v jakékoliv vytrvalosti nebo prostě plave přes La Manche nebo prostě dlouhý ty lenty záležitosti. Takže určitě, to tam bylo. To tam všechno jakoby přišlo. Faktem je, když to vezmu zpětně, tak jako to byl můj možná nejkratší plank, jako který jsem zaznamenal. Jo? Mě to tak ohromně uteklo. A já prostě kolikrát jsem měl potřebu předtím v té přípravě a tedy se nechat rozptylovat mobilem, jo? Sledovat nějaký film nebo nějaký přenos nebo s někým mluvit. Ale prostě já na to tam vůbec neměl chuť. Jo, zrovna jsme hráli nějaký hokej, vlastně bylo mistrovství světa, teď nevím s kým, jestli s Litvou, a prostě já jsem, kluci mi to tam dali, abych se na to koukal, já jsem u toho vydržel jako opravdu možná minutu, dvě nebo tak, a prostě vemte si to zpátky, já na to nechci koukat prostě. Jo, takže bylo to úplně jiné nastavení, než který jsem měl v té přípravě, ale
Co se týká toho, co jsem tam řešil, neřešil. Je fakt, že mezi tou 7 a 8 hodinou tam už přicházely takové stavy, že na jedné straně, už jsem řekl, ostuda to nebude asi, na druhé, když bych to ukončil, jo, protože už tam přicházely tyhle ty záležitosti, už jsem šel trošičku do těch mlob, ale nebylo to nějak tragický. Spíš jsem řešil tu karimatku, bolesti loktů. Jinak to bylo relativně v pohodě, ale pohrával jsem si tam s těmi myšlenkami. Ale prošel jsem si tím. A naopak, když byla ta už 9. hodina, nebo respektive po 8. hodině dokončené, tak se to všechno zlepšilo. A teď jsem viděl vlastně, jsem překonal ten výkon vlastně toho amerického mariňáka a šlo to dál. Oni mě, ty lidičky, tak fantasticky podporovali, bubnovalo se tam, byly tam prostě i dokonce taneční týmy, vždycky se převlíkly do nějakých jakoby prostě humorných vlastně oděvů a tak mi tam tancovali a lidi tam ke mně chodili, bubnovalo se tam, bylo to prostě úžasný. Dokonce tam potom přišla ke konci Maruška Tilšarová, byl tam koncert, jo. Takže prostě vymýšleli přímo na místě texty. Bylo to nádherný. Lidi se mi nejčastěji ptali, jestli mě to nerušilo, protože to časté bubnování tak opravdu bylo prostě velmi intenzivní a všechno to, co se tam dělo. A já jsem říkal, tohle je právě jedna z těch několika technik, které já užívám vlastně při tomhletom vytrvaleckém nějakém výkonu. Nemusí to být jenom plank, může to být i ten běh a cokoliv jiného. Jedním z nich, a to už jsem řekl, je práce s tou pozorností. A no, to je vlastně ono. Jo? To znamená, že když vlastně by mě to tu pozornost trhávalo a já jsem potřeboval se zaměřit na sebe, no, tak jsem to jednoduše prostě odfiltroval a šel jsem se do sebe schovat. A takže vlastně někdy jsem tam s lidmi mluvil, hovořil, dělal jsem rozhovor pro TV ZAK vlastně už po 9,5 hodinách, už po tom rekordu a bavil jsem se s nima úplně na klid. Nicméně byly chvíle, kdy jsem potřeboval být v sobě a jenom a nevnímat ani, co se kolem odehrává. Ale byly chvíle, kdy naopak jako to bylo skvělý, jo, kdy jsem se do toho zapojil prostě a natřásal jsem se povoleným způsobem v tom planku, jo, takový spíš nemoc viditelný a užíval jsem si to. Takže různé tyhle ty okolnosti tam nastávaly chvíle, pracoval jsem s tělem, s těžištěm, s uvolňováním povoleným, tak aby to vizuálně prostě bylo únosné. Člověk se může hrbit částečně, nesmí ale vlastně se hýbat v kyčlích. Jo, takže jako ty kyčle jsem držel, dokonce mě řekli, že jsem měl ten plank prostě až úplně do konce velmi, velmi prostě přesný. Jo. A popravdě, já kdybych, a to bez zardění říkám, kdyby nebyl problém s karimatkou a s těma stopkama, tak já vlastně jsem tam klidně 11, možná i 12 hodin. Jo. Tam nešlo vůbec jako o ten čas, jestli to má být 10:38, 47, což byl oficiální čas, ale tam šlo prostě už o to, že to nemělo dál pro mě smysl. Já jsem si nastavil 10 hodin, že v tom budu, z jiného důvodu, abych se nezabýval 9 hodinama a 30 minutama. Abych prostě ten výkon, který byl dosud světový rekord, si mentálně nastavil, jakože je pro mě nezajímavý. Jo? Což je právě vlastně další pomůcka k tomu, a co dělá problém lidem, když chtějí překonat nějaký limit, že se zabývají tím limitem. Jo? A nemůžou třeba uběhnout maraton jenom z toho důvodu, že tam mají prostě ten psychický blok, a skončí na 40 kilometrech a dál prostě nemůžou, nebo na 41 kilometrech nemůžou to prostě doběhnout. Takže vlastně proto já jsem si tam zadal těch 10 hodin. No a potom samozřejmě, jak říkám, problém s těma stopkama a to všechno, co se kolem toho dělo, odehrávalo, tak a i to, že nadace Karla Janečka vlastně mě hodně podpořila a Karel říkal, já chci mít ten zbytkový čas, když teda chceš už to ukončit, aby tam byl 21 minut 12 vteřin. Ty jeho 21 obligátní, jo, jako a to znamená, že
to by odpovídalo času 9 hodin 38 minut a 48 vteřin. Ale prostě potom ten oficiální byl o vteřinu změněn. Karel se snažil to ještě s tím zástupcem Guinnesse domlouvat, ale to samozřejmě bylo mimo mísu. Ale asi tak, proto já bych popravdě řečeno tam fakt mohl být minimálně o tu hodinu. Jako já jsem byl tak potom naspídovaný i těma lidma a tím vším. Já říkal, že v mém případě to opravdu nebylo o tom, o té fyzické připravenosti. Úcta a čest k borcům přede mnou, který trénovali jeden rok a půl, druhý, nevím kolik měsíců předem, každý den tisíce lech-sedů, kliků a vlastně plankování v rozsahu minimálně třeba 5 hodin denně. Jo? To v mém případku jako fakt tak nebylo. Měl jsem samozřejmě období, kdy jsem trénoval 9 hodin denně, ale fakt jenom to bylo jenom párkrát. Jo? Spíš tak těch 5 hodin, třeba 7, se vším všudy, s rozcvičkama, protažením, jo, a tak dál, jak to šlo, jak to bylo možné, ale u mě jsem věděl, že to je prostě o té mentální síle, o tom, že prostě tomu věřím, že umím pracovat s tělem v mezních situacích a tohle to prostě opravdu se mě prostě znovu potvrdilo, že nechci se na to spoléhat, ale prostě jakýkoliv další výkon nebo věc, která mě v životě může potkat, tak vím, že díky tady těm všem principům a věcem, tak jsem připraven s velké pravděpodobností vždycky zvládnout. To je prostě osvobozující prvek, jo? Že si umím poradit, když to přijde, tak nějak jakoby prostě se nastavit a s tím tělem zapracovat, takže to zvládnu. No, takže tohle bylo asi tak, jako. Ale paráda, tomu není co dodat. Opět ještě jednou blahopřejem i za diváky, pochopitelně, protože tady píšou taky. A napadla mě tam jedna věc ohledně té popularity, co to potom, dejme tomu, jako přineslo, nebo těch čísel, protože ty jsi to jako zmínil tak jako okrajově před vysíláním. A to jsou jako dost šílená čísla, tak jestli by si mohl o tomhle i pohovořit. A případně, jestli jste tam vlastně tohle trošku jako nezaspali, že jo? Mám takový jako pocit, že jste si možná neuvědomovali dopředu, co to může přinést. A vlastně jako vám v tomhle taky trošku jako by ujel vlak, ne? By se dalo jako říct. Vlastně, proč ne natvrdo úplně jako využít, jo? I tu situaci, aby potom prostě z ní vytěžit vlastně jako maximum. To si myslím, že je úplně v pořádku. Nebo si říká, kout železo, dokud je žhavé, i když já. A určitě se na to taky dostane, jako, že si s tím pravděpodobně neskončil a už asi kuješ něco dalšího, předpokládám. Tak pojď nám nějak divákům trošku osvětlit, co se týká těch sociálních sítí a vůbec nějakého dosahu a takhle, co to teda jakoby způsobilo, jaký dosah to opravdu mělo, aby si to lidi dokázali třeba představit. Vím, že ten mainstreamový timing, ten si už ani takhle nejde představit, jo, světově a v hlavních, těch nejhlavnějších vysílacích časech, což máš kolem těch večerních zpráv nebo po, nebo takhle, což je vlastně nejvíc, jo, ty nemůžeš jako asi využít jako líp ještě ten čas. Pojď nám pohovořit něco v těchto číslech, protože mě to přišlo taky zajímavý. Ale já mám v tomhletom jakoby to svědomí tak nějak pro to, co jsem pro to mohl udělat, jako tak čisté, protože my jsme z několika směrů oslovili mnohokrát všechna naše média a oni o mě věděli, ví, jakoby, že už jsem tady udělal nějaký rekordy a tak dál a tak dál. Takže prostě všichni byli přizvaní. Jo. Prostě to, že tam byla jenom TVZ, že vlastně nějaký, já nevím, rozhlas nebo něco, nějaký tisk menšího formátu, tak to už jakoby prostě je druhá realita. V každém případku prostě, co to vyvolalo v tom mezinárodním ohledu, když to zveřejnil Guinness v rámci toho oficiálního dokumentu, protože ono to taky není jako úplná sranda, jo? To se řešilo nesčetněkrát, licenční prostě práva, co se tam smí, nesmí udat, kdo tam smí být, že to nesmí být ničí reklama, ani moje, že to je jenom vlastně o reklamě Guinness World Records, jo? A tak dál, tak ta jednání byla docela prostě složitá, jo? S nima. Ale ten oficiální dokument, který vlastně vyšel, tak
se začal šířit a nabýval na ohromných číslech. A já teď přesně nevím, za týden 10 dní zhruba do 14 dnů maximálně, tak vlastně co vím, co se dalo dohledat, tak na sociálních sítích to zhlédlo 100 milionů lidí. 100 milionů lidí. A nejvíc teda TikTok, Instagram, eventuálně YouTube, tam teda vlastně 1 200 000 tisíc. Na těch jako je TikTok a Instagram, tak to bylo vlastně v krátké takové kumulované verzi. Tím pádem proto tam je daleko větší počet zhlédnutí než 8-minutový vlastně ten celý dokument, jak je to na YouTube. Jo. Nicméně to je fenomenální, ale ještě to nebylo zdaleka všechno, protože mě najednou napsali ze Španělska, že prostě to bylo ve zprávách a že to motivuje Španěly. Jo, dokonce jsem dostal mail, jakoby prostě, jestli bych nepomohl někomu, jo, že v nějaké tísni psychické, to je samozřejmě téměř nereálné, jakoby já už se nevěnuju ani konzultacím tady u nás, protože na to nemám kapacitu. A nicméně potom mi přišlo z Holandska, a tady jsou ty zajímavé další paradoxy, to mě ohromně baví na tom životě a vesmíru, tak jeden asi ze tří spoluvězňů, co se mnou byl v těch Emirátech, kde mě neprávem teda vlastně věznili, než se zjistil, že mě zaměnili za jinou osobu, tak prostě mi poslal takový screen, jakoby videjko, prostě kratoučké z televize, kde jsem byl otitulkován, běžel jsem ve zprávách v Holandsku, jo, tak mi to poslal jakoby prostě to. A pak můj arabský právník vlastně z Emirátu, tak mě poslal právě jenom fotku, že v jejich news jakoby to bylo taky právě. Jo. Takže to bylo zajímavé. Z australské produkce se mě ozvali, abych jim natočil a to mě pobavilo. V češtině i česky mi to poslali. Najednou už si, že se nemusím přizpůsobovat jakoby prostě té angloamerické nějaké lobby, jo, která tady je, i jazykové, ale prostě dneska v technologické moderní době, kdy si můžeme všechno přeložit, tak proč bychom nemluvili prostě jazykem, kterým vládneme a kde jsme se narodili, že z té země. Nechá se to všechno krásně přetlumočit. Takže česky mě požádali, jestli bych jim nenamluvil prostě takovou větičku pro účinkující v kvízovém pořadu, abych se představil. Ahoj Tome, ahoj všichni, já jsem Joska Šálek z České republiky a tento týden jsem připadá jak nějaká ta reklama na hrdce. Já jsem to viděl, a to bylo super náhodou. jsem prostě udělal si ten A rekord. on to neuhád, ale myslím, že ne. Ale Ten já nevím, soutěžící. já jsem to neviděl. Já jsem to dokonce neviděl. Já jsem se nedostal k Já myslím, tomu. že tě měl jako možnost, nebo tohle, já myslím, že on to netrefil, jestli si dobře vzpomínám. Aha, no Nebo dobře. tě mít moc rád asi. Třeba se pletu, jo, když tak diváci napíšou, jestli to viděli taky. A já myslím, že to netrefil, jestli to bylo možnost, že jim dali, v čem to bylo, že jo. A pak tam měli, myslím, ABCD, jak v Milionáři, nebo co to bylo, a myslím, že to Tak nedal nevím, já správně. jsem to neviděl, jako v australské televizi to prostě šlo. No, čili papričky, chci tím jenom říct, že prostě fenomenální, jo, několik stovek milionů lidí, 100 milionů, když sociální sítě, a teď si promítnu, v kolika news, jako, nebo zpravodajství, zprávách vlastně to mohlo proběhnout po celém světě, tak jako určitě budu lámat zemi, když řeknu tato čísla, neuvěřená, pochopitelně. No, to, že nějakým způsobem teď to vyvolalo prostě obrovské možnosti, je jasné. A zase opětně si dovolu říct, nepodceněno. Já mám prostě svůj nějaký plán, 2 až 3 letý, kdy vlastně chci teď toto období věnovat, tyhle ty příležitosti k tomu, abych vlastně právě těm lidem, který nějakým způsobem o to jeví zájem, o něco, co je zatím, protože ten rekord je jenom prostě těmi dveřmi, do kterých můžu vstoupit. Ale vlastně jde o ten obsah, jo? A ten obsah je, jak pracovat s mentálním nastavením, jak vlastně, pokud se rozhodnu pro nějakou životní změnu, něčeho omezujícího, k tomu můžu dojít kdykoliv, v jakémkoliv věku, když se proto rozhodnu, jo? S tou mojí změnou před 5 lety, 15 kg nadváhy, alkohol, cigarety a s nynější
Jo, to je další ten message. A perfektní vlastně mě k tomu dodal takovou další věc Tomáš Lukavec, který řekl, kdyby si lidi uměli řešit vnitřní konflikty a vnitřní nepohodlí sami v sobě, tak nemusí jej právě dostávat ven, jakoby klidem, jo? Nemusí vznikat vnější konflikty. Takže prostě, protože z čeho vznikají války, rozpory, debaty, soudy, jenom z toho, že vlastně člověku se něco nelíbí a vlastně obvinuje z toho to, ty druhé. Takže vlastně v momentě, kdy si vyřeší to, co se mu nelíbí, neznamená, že má být vlastně neaktivní vůči tomu, když chce něco změnit. Ale nemusí do toho dostávat svoje emoce. Jo? Může to bezkonfliktně prostě řešit. A to je právě ten stav, kdy vlastně já můžu ukazovat, jak jde přijímat prostě i to nepohodlí, ten diskomfort, s nadhledem, v pohodě. Lidi mě říkali, hele, ty jsi skoro celou dobu se usmíval, jo. A to samé i při tom běhu na sněhu. A to je přesně ta ukázka toho, že to jde, jo. A takže vlastně já cítím tam dostávat tyhle ty momenty a mám připravený, ano, Guinness World Record mi řekli, chystám s nima teď, jako budu s nima mít možná už tento týden vlastně zase hovor, a sami mě označili za jejich celebritu, je fakt, jako, že mají ten výkon jako přišpendlený jako výkon jejich, jako jeden z nejlepších. Oni to sami řekli, že prostě že si nejvíc považují tělen z těch rekordů, kdy opravdu ten člověk si sáhne na dno a ukáže opravdu ty přesahy, než když přijedou někam jako by prostě a například ten komisař, co byl u mě, tak řekl, že přijel někam za polární kruh, prostě letadlem, jo, o to dlouhý časově a náročný a tak dál. No a vlastně potvrzení výkonu trvalo 1 vteřinu v tom, že nejvíc lidí na celém světě vyskočí na jedné noze. Jo, a teď je si vem zapsáno do Guinness rekordu. Jsem zrovna říkal, jaká to musí být fascinující práce takového komisaře, na co všechno narazíš, no. Ale jako jo, výlet asi fajn, kdo se tam jako dostane. Mně teda první se mě napadlo, kolik si ti vejde brček do pusy. Jo, to je takový jako... Jako můžeš cokoliv, je to pravda. Díky, dobře, jo, chápu, máš velkou tlamu. No, ale... Takže oni si těle z těch rekordů nejvíc považují. No a já si ma chystám. 100% minimálně 4 další. S tím, že sami najednou řekli, že vlastně s velkou pravděpodobností mi uznají i ten bosý půlmaraton, najednou to jde. Čtyři další rekordy s těma chystám, teď v horizontu 2, max 3 let. Další věc je ta, že teď už knihy, protože když já byl v tom planku přímo 20. května, tak mi přinesli fyzicky ukázat moji druhou knihu, kterou tam přivezli prostě z tiskárny. A to je vlastně příručka do nepohody, jak právě i v tom planku zajímavě, že vlastně v tom nepohodlí člověk může být v pohodě. Takže vlastně moje knihy budou prostě tlumočeny do vlastně angličtiny a půjdou do světa. Takže to je první vlastně věc. A druhá věc je ten dokumentární film, který vlastně koncem září bude otitulkován a půjde do světa. Takže všechny tyto záležitosti jsou postupně připravované a dějí se a chceme prostě navázat na to, co ten svět teď nějakým způsobem poptává a využít té situace k tomu, aby se tam mohlo předat to, co jsem řekl. Jo? Že opravdu jde to bezkonfliktně, je to o mentálním nastavením a tak takzvaně, jak i mi bylo navrženo, a já to teda schválil, se jmenuje ten dokumentární film Josko Šálek, Všechno je možný. Že prostě všechno je možný. Super. Pojďme teda ve stranici, jestli, nebo nemusíš to samozřejmě prozrazovat, že jo, pokud to máš nějak, ale máš něco ve výhledné době, jestli buď překonat tu dílku teda k těm nějakým 13 hodinám, nebo jestli už pokoukáváš po nějakým jako jiným třeba rekordu nebo něčím podobným? Tak ten první v únoru příštího roku
Bude a ten bude vlastně o tom, co už mám jednou za sebou, ale akorát si to prodloužím dvakrát. Není to plank, ale je to prostě běh na boso v zimě po sněhu. Takže 42 kilometrů celý maraton, prostě mrazu, ve sněhu, na sněhu teda, tak únoru 2024. Bosej, já to ještě jednou připomenu. Bosej, několikrát. Bosej. Svým ten se běží jak dlouho? Plus minus jako průměrnou nějakou jako rychlostí nebo tvojí, tam by bylo očekávání čeho? Nějakýho času No, plus minus. očekávání, já ani nevím, já těch maratonů zase zaběhaných nemám. Já jsem měl půl maraton, ale nevím, jak budu mít naběháno, jak mi to půjde, ale jako většinou říkám, já se nemůžu orientovat podle mé přípravy, ale podle toho flow, podle té přítomnosti, takže tam mám najednou úplně jinou výkonnost vždycky, takže Ale jenom nějaký odhad, kolik se to může ale běhat. hodina 36 jsem měl půl maraton na tom sněhu, jo. Takže já, když řeknu 3,5 hodiny, dejme tomu, jo, plus minus, uvidím. No a takže to je vlastně ten první. Ten další, v červenci na Kolorsech, kde budu i teda letos, akorát, že v rámci jako takového spíš proma a povídání si s lidma taky v planku několika hodinovém, ale ten příští rok tam budu už v další Guinnessově výzvě a to bude jedna z vybraných zátěží. To znamená plank se zátěží. Ty jsou v Guinnessovce uvedeni ve třech provedeních, a to je, když to vezmu v librách, 40, 100 a 200 liber, to je 18, 45 a 90 kilo, jo, zhruba. Tak ve všech tělesných kategoriích udělám Guinnessův rekord. To jsem si taky všiml, že ty jsi měl na zádech nějakýho týpka, že jo? A už to tam napisoval, že to je taková nápověda, jestli něco takového. Já jsem tam Je chtěl to. přidat něco, jako, že kdyby si chtěl jako těžší zátěž případně, tak se můžeš ozvat. Jo, protože většinou trénuješ s něčím těžším, aby pak ten výkon byl jednodušší, tak já mám přes Ale metrák, tak kdyby jsi potřeboval něco navíc. tady už byly Nebo takové udělám návrhy. nějaký rozhovor, hele, ten by mě bavil, že bychom udělali rozhovor v planku. Ty budeš v planku, já budu na tobě a budeme spolu No, vést nějaký můžeme, rozhovor. můžeme. To by bylo velmi dobrý. Tady už byly i návrhy, že v rámci jednoho nejmenovaného Tantra festivalu budou na mě dvě lepé dámy. Nejdříve jako měly být bez ošacení, ale pak se zjistilo, že by to asi veřejně jako by nebylo možné. Ale A to tak bych do toho nešel. lepě oblečené dvě dámy prostě budou stát na mě nebo sedět, nebo nevím, co tam budou činit a já budu By si to nezvrtlo, hele. Tady kdyby to mohl říct, jako že si při planku na něm někdo si to rozdal. To říct. To nebylo co, ty jako. Takový to, když budeš vyprávět vnoučatům, jo, třeba. ale to mi Co si povídej, zažil no. nejdivnější u dědo? No, ty jo, jednou jsem takovou zvláštní věc zažil. Jinak jako mám v záloze, ale tu si nechávám zatím v záloze ještě poslední věc, nebo teď zatím, a to je ultramaraton 100 kilometrů na boso, ne na sněhu. Tam bych prostě to musel běžet, protože je rekord už zaznamenán v Guinnessovce, a abych ho překonal, tak bych musel běžet v průměrném tempu 4 minuty 30 na kilometr. Těch 100 kilometrů. Já mám 10 kilometrů běženo 4 minuty rovné, jo. Takže čistě teoreticky bych se na to asi mohl připravit, nebo mám to tak, ale nechci to lámat. Jo, to když tak bych si nechal za ty dva a půl roku, dejme tomu, zdali bych to prostě do toho šel, nebo ne. A nebo mezi tím přijde spontánně ještě nějaký úplně daleko šílenější rekord a úplně v pohodě to No to vystřelíš. je možný, protože mě teď jak Jasně, různě tahají, teď já byl na poznání a seznámení se s nadací Science 21 Karla Janečka, který se zabývají taky sportem, mentálním nastavením a vlastně úplně jiným druhem vlastně rovnováhy, dynamické rovnováhy, ne té statické, kterou nabízí ten plank a to zpevnění toho těla vlastně právě v té statické poloze, ale zpevnění těla vlastně v té dynamické poloze. To znamená, že oni pracují s gymnastikou, oni pracují
jako s parkourem, s parkourovými jakoby prostě věcmi. Oni pracují schůzí po té slipline nebo jízdě na jednokolce, jo, to jsou všechno úplně jiné. Já jsem to zkusil, to je masakr, jo, to vůbec, jako, že člověk je zvyklý tady na to, tak jako myslí si, že bude dobrý i v tom, ne, jo, udělat jako salta, udělat přesné prostě věci, práce s tím tělem, vnímat jej prostě i v těle z těch jako úplně jiných nastaveních, tak je, to je silný. No a finále, a to teď jako by týden, do 14 dnů bych řekl, tak důvěřují mi, že jsem schopen to dát, jako i bez vlastně tandemu, tak přímo skočit si z letadla napřímo s lékařskou prohlídkou. Takže vlastně půjdu do skoku z letadla, to je další jako takovej můj mimochodem i sen. Ale fakt, jako zase, všechno je možný, takže já prostě si užívám život a život si užívám mě, myslím, a jako vnímám to, že přesně jak říkáš, jo, kdo ví, co může Teď ještě mě přijít. napadla ta nejšílenější věc, kterou by Pepa mohl dokázat, a to je, že po dnešním rozhovoru už se přestane věnovat jakékoliv fyzické i mentální aktivitě. Zůstane jenom u televize s pytlíkem bramburku a nějakým dováženým fast foodem. Jo, tohle mně přijde u Pepy šílený, ale možný je všechno. Je všechno, A no. víš co, a já na to prdím prostě. Já si, hej, zalezu k nějakému seriálu nekonečnému, pustím si zprávy, otevřu lahváče, Ne, zapálím cigáro. já hodím do éteru teď jednu věc, jo, a prostě upřímně, začal jsem prostě z toho mého možná pro někoho přísného nastavení, ale já to tak měl, že mě to vyhovovalo a rozhodně. To znamená tekuté výživy, tak vlastně dělat čím dál častější výjimky a výstupy. Takže vlastně už jako dodávám čím dál častěji polívky. Robin, já tady k tomu mám dotaz, tak aby jsme to rovnou využili. Můžu? Jsem s ním. Jo, zrovna přišly taky dvě otázky, už máme hodinku a čtvrt, tak aby to bylo akorát. Tak tady píše Maruška. Obrovská gratulace, prosím, pokračuje Pepa v nejedzení, tak můžeš rovnou tímto i uspokojit Marušku. Krásný. ano, ale ty výjimky jakoby prostě výstupu z toho striktního nastavení jsou teď častější. A vnímám, že se něco změnilo, že mě to mělo přivést jakoby prostě do toho nějakého vrcholného výkonu, protože popravdě tyhle ty další, já netvrdím, že jsou méně hodnotné, ale tohle to fakt jako bylo z mýho pohledu opravdu jako takový top, jo. A uvidím, jak to bude dál. Hlavně teď zjišťuju, co moje tělo prostě už nechce a co mu je jedno, když si to dovolím prostě mu dát, že ho jemně zatížím, ale prostě není to nic jako úplně špatného. Tak znamená, že si dám někdy nějak, možná to vegetariánské jídlo. Ale opravdu je to pořád výjimka. Pořád jsem na těch suplementech, pořád jsem prostě na tekuté formě, jo, a hodlám v tom pokračovat, pochopitelně, nehledě k tomu, že s mnoha těmi firmami, vlastně, který to vyrábí, tak jsem ve spolupráci a podporuji ty jejich produkty, načež oni mě teda, aby to bylo správně nastavené, ale teď ty výjimky jsem se začal jakoby víc dopřávat, jo. Ale hodlám v tom samozřejmě dál vytrvat. A jelikož možná teď jsem to trošičku víc přehnal, popravdě, tak jako možná půjdu zase jakoby do té tekuté výživy trochu víc, no, než Dobrá. měl poslední týden. Tak řekl bych, jsem teď fakt z toho vypadl, ale jako hodlám v tom zůstávat. Já si vybavuju, že ty jsi podnikal nějaký poměrně hodně důkladný vyšetření, co se týká jakoby tvýho vnitřního stavu i věku, kde se ukázalo, že vlastně mládneš. A vím, že jsi měl nějak v plánu nějaký další, ale teď si nejsem teda jistý, jestli už proběhlo nebo ne. Kdyby to proběhlo, tak už je to venku, Takže ale teprve tě to čeká. ptá se aktuálně, protože dneska bych měl, pokud se to nestane, tak jako budu se doptávat, mít už informaci,
kdyby to mělo proběhnout. Možná tento týden. Jo? Možná tento týden, no, ale vnímám nejpozději ten příští, že pojedu do Plzně právě do té kliniky nebo ústav sportovní medicíny. Tak pojedu prostě znovu na ty zátěžové testy, tak jak jsem předeslal. Takže je to aktuální, ano, jdu do toho a jenom teď čekám na domluvu, kdy. Já si myslím, že on celkem jako slušný rozsah nebo přehled, ale nemůžu zase být úplně u všeho. Jo, takže tady jsem se nebyl jistý, jestli mi to náhodou neuniklo třeba případně, ale neuniklo. Tak, další dotaz, který tady je. Chtěla jsem se zeptat Pepi, jestli zná Zdeňka Zahrádku, jestli někdy sledoval jeho rekordy světové. Je to už teda starší záležitost, ale je to náš známý, že u nás známý a jeho historky jsou taky moc zajímavý. Jestli ti něco říká tohle jméno, pan Zdeněk Zahrádka. Já znám možná maximálně Romana Zahrádku, který ho známe taky, že ty taky, ale to je úplně z jiné kategorie. Ne, musím přiznat, možná, že jsem někde nějaké jeho výkony třeba vnímal, ale jako teď ne ve spojení s tímto jménem. Takže teď nemůžu posloužit, jakoby, že bych přesně věděl o něm. Já třeba já jsem sledoval hodně motivačních filmů i v rámci té mé nějaké přípravy jako k tomu. Většinou z takových skutečně záležitostí, co se staly. A to mě ohromně jako pomáhá se taky motivovat. A já bych zmínil jednu, to je fantastická věc, jeden takový film, který jsem viděl pár dní předtím, než jsem odjel na ten rekord. Americký boxer, italského jména, není to důležité, tak vlastně byl mistr světa v nějaké mužské váze v boxu. Pak měl autonehodu a měl zlomený krk. A říkali mu, že boxovat už rozhodně nebude možná, že bude chodit. A že by měl půl roku ležet, aby se to přirozeně zahojilo a srostlo. On nechtěl za prvý ležet, tak mu do hlavy bolestivě našroubovali čtyři šrouby a kolem té hlavy vlastně k ním přidělali takovou kovovou konstrukci, aby tu hlavu teda, když nebude jenom ležet, tak měl neustále prostě rovně, jo, aby to mohlo dobře srůst. Měl být na vozejčku. Vyjel z nemocnice, konec s vozejčkem, a začal na tajňačku prostě trénovat na box. Jo. Když to uviděl jeho Ve trenér, sklepě. tak ve sklepě, tak se zhrozil, jo, ale prostě viděl, že jako s ním nic jiného neudělá, radši na něj bude dávat pozor, tak mu začal pomáhat. A on do roka, za půl roku mu sundali tu konstrukci a do roka byl vlastně v dalším titulovém zápase prostě v ringu. S tím, že už byl v těžší váhové kategorii, což je vždycky složitější. A vlastně on to vyhrál. A vlastně, když se ho ptali, prostě na konci, to pro mě byla ta message, to co probělo úplně na konci toho filmu, ptala se ho reportérka, že to musí být ohromně obtížný a složitý se takhle připravit, tak on jí řekl, právě naopak. Byl to ohromně jednoduchý a lehký se připravit. Ona na něj kouká a on dodal, odjakživa nám všichni říkají, jak je hrozně všechno složitý a těžký. Ale v momentě, kdy to začneme dělat, tak zjistíme, že to tak není. Boží, boží, boží. Krásný. Moc, Hlavní moc. prostě je to začít dělat. Takže já si vážím různých jakoby těch i příhod k tomu vložených, protože ti lidé, kteří něco dosáhli, tak samozřejmě jsou tam hodně propojeni vlastně s nějakým zdravým mentálním nastavením. Ne vždycky, ale v drtivé většině tomu tak je. A i s tím vědomím, ať to nazývají jakoby jak chtějí, ale prostě ta vědomost v tom pohybu, to, co nás přesahuje, ten duch nad hmotou, to, jakým způsobem my dokážeme ovlivňovat naše fyzické prostě tělo, naše zdraví a okolnosti, které se nám dějí, celý náš život, tak je prostě fenomenální. A tu schopnost prostě máme. Jo. A i Emil Zátopek, to byl další fenomén. A já osobně vnímám, že to jeho, když nemůžu přidám, je pro mě vlastně
se takzvaně nepo tři tečky v momentě, kdy prostě si myslím, že to nedám a v té chvíli prostě naopak přidám a vlastně projdu nějakou bránou a vlastně zjistím, že v té chvíli, když jsem prostě tomu nepodlehl, nedal jsem tomu tu moc, tím pádem jsem nezískal tu nemoc. A tím pádem vlastně najednou jsem začal mít tu energii, ten potenciál a prostě to, co je blokovaný tím, že si myslím, že mě to může ublížit, tak vlastně se uvolní a v té chvíli prostě mě to neublíží, ale naopak jako doplní tu energii, kterou jsem předtím blokovanou tímto měl. To je můj prostě message. Ne vždycky, samozřejmě je potřeba uvážlivě ke všemu přistupovat, mít nohama na zemi a mít tu červenou nitku, vždycky se vrátit a ne, něco úplně nepřestřelit. Ale prostě na druhé straně většina společnosti je naučená prostě být ve strachu z čehokoliv, co by se mohlo stát. A to je právě to, co činí vlastně tu společnost v rolích oběti. Jo. A prostě dá se z ní vystoupit, že prostě člověk si uvědomí, že o tom, jestli prostě se mám něčeho bát, si rozhoduju, když tak už, tak sám. Jo. Je to tak. Já jsem film pochopitelně viděl, je to fascinující skutečný příběh. Ono by se, když bych to hodně nadneseně řekl, já vlastně na nic jiného nekoukám v podstatě, než na tyhle filmy. A první, který by tam naskočil, je Nezlomný, jestli si náhodou neviděl. No, viděl, viděl, To taky. je, to není o nějakým extra sportovním výkonu. Tam ten život, myslím, že zaúřadoval několikrát, opravdu, jakože by stačila jedna část toho příběhu a už to samotně by stačilo, že jo? On tam měl jednu, druhou, třetí a všechny byly úplně na samostatně jako neuchopitelný, v podstatě neuvěřitelný. Tak to doporučuju. Dál to nebudu rozmazávat, protože to by bylo 10 000 dalších jiných filmů, který miluju. Na to bych udělal ještě tak samostatný pořad na motivační filmy, protože je opravdu jako miluju. A musí být podle skutečné události, pochopitelně, aby to opravdu jako mělo tu patřičnou váhu. A Je to si to pamatuju, ty jo. A ty jak... No. To je všechno, co koukám, hele. Jiný dotazy tady nejsou, jsou tady gratulace a blahopřání. Já ti taky gratuluju a blahopřeju ještě jednou. Vyber si, co si ti hodí víc z toho, jestli to blahopřání nebo ta gratulace. Já myslím, že obojí je moc příjemný. Děkuji i za všechny diváky a poprosím tě tradičně na závěr, jestli budeš tak hodnej a zmíníš nějaký kontakty teda na sebe, webové stránky, jestli budou nový, si nějak zmiňoval knihy, ještě jestli je k přeprodeji akce, co máš v zahraničí, no prostě všechno. Tak, takže teď čerstvě, zrovna dneska byla otevřena konečně vlastně na mých webových stránkách Josef, zatím -salek.cz, ale budou se překlápět. Ono, i když zadáte vlastně přesně tuto doménu, tak budete přesměrováni. Ale ty noví, protože všichni mě k tomu vedou, abych jako si tu značku Joska Sálek, Joška Šálek, jako by tak skutečně budoval, tak vlastně moje nové webové stránky budou joskasalek.cz, com, budou tam EU, všechny tyhle ty prostě domény k tomu. Ale na těch mých webovkách, ať už je, jak říkám, ty Josef pomlčka Salek dosud platný, tak je nová kolonka na objednávku této příručky do nepohody, která vlastně pojednává o těch mentálních nastaveních, které si člověk může vytvořit a které mu můžou pomoci z každé šlamastiky. Na druhé straně k tomu, aby je dokázal používat, tak musí být ve své vnitřní síle. A k tomu jsou tam různé seberozvojové techniky, které mě osobně k tomu dopomohly. Takže já se domnívám, že může být opravdu inspirací a návodem, jak z jakékoliv situace se prostě člověk může vyhrabat a žít si ten život podle sebe. Jo? Takže je tam vlastně k objednání ta příručka. Dál, já, když tak bych ti vlastně příští týden bude otevřená sbírka na Doniu, což je vlastně crowdfunding, kde vlastně bude podpořen nebo bude nabídka k podpoře spíš a propojení se k tomu filmu, k tomu dokumentárnímu filmu o mně, který si myslím, že bude mít jako význam a bude mít prostě ten přesah opravdu ve světě i u nás.
A takže vlastně bude o tom zmínka, když potom i ty uvedeš vlastně potom třeba pod náš rozhovor, doplníš a tak dál, tak Čuji, co budu rád. připomeneš, není problém. Jasně. Takže určitě nehledě k tomu podpora, partnerská podpora, máme opravdu, to zatím je není veřejný, je pouze k lidem, kteří by se chtěli stát partnery vlastně toho filmu, tak je tam nabídka prostě různé spolupráce, bude se dělat vlastně a natáčet i podpůrný samostatný filmík těm partnerům, který vlastně přispěli k tomu, aby se to mohlo realizovat. Není to samozřejmě levná záležitost, bude to prostě minimálně 70 minut, jo, takže vlastně opravdu perfektní jako dokument. Takže to je další věc. Co se týká akcí, tak možná bych zmínil, mám to všechno na těch stránkách, ale určitě toto, protože to je moje můj miláček. Sri Lanka je prostě něco pro mě ohromně úžasného a já vlastně tady mám vytvořenou takovou fotoknihu krásnou a dělám tam Silvestra a mimochodem, mám k tomu třeba letáček, mám to všechno na webových stránkách, mimochodem já vlastně teď budu na 2 až 3 roky končit s těmito akcemi, krom té Šri Lanky, protože budu se opravdu připravovat na ty další výzvy a na ty možnosti, které teď jsou otevřené. Takže tento rok dodělám pobyty, které vlastně mám na svých stránkách, ale ten následující rok budu dělat opravdu zase až jenom ten Silvestr, opětně tu Šri Lanku, ale prostě budu se teď zaměřovat na to, abych ty další výzvy a rekordy mohl nějakým způsobem posunovat a na základě prostě potom toho zájmu veřejného, tak přesto předávat jakoby ty přesahy. Jo, takže No. to je asi tak jako všechno z mé strany. Držíme ti palce a budeme se těšit, co zase vymyslíš, jo, protože, ale kdo by to byl řekl, co bys, jak bys reagoval, kdyby někdo před, já myslím, že u tebe by stačilo 5, no, zřejmě 8 lety, kdyby za tebou někdo přišel a řekl ti, hele, budeš tady v knize světových rekordů. Nejenom, že budeš pořádat pobytové akce pro lidi, který budeš inspirovat a tak dále, ale už toho budeš mít tolik, že i tyhle akce už jako upozadíš k něčemu zase, co tě bude naplňovat ještě víc. Jako, a jestli ti budeš moc slušně třeba jako živit. No, Vysmál by ses sám sobě. ty už ne, tehdy už asi ne, protože i když jsem samozřejmě nebyl tam, kde jsem teď, to je v pořádku, to je evoluce, to je vývoj, tak ale už jsem v tom mentálním nastavení, ale spíš bych řekl, než mentálním, v tom vědomí věděl, že vše je opravdu možné. A já vlastně se těm věcem už hodně dlouho nedivím. To neznamená, že jimi nejsem fascinován. Jsem. Jo, já si jich užívám. Je to spíš takové okouzlení, takové to dětské okouzlení prostě z toho, co všechno se děje a já se nestačím jakoby v tomto kontextu nedivit, ale prostě bavit. Bavit tím životem, co mi přináší. Ale prostě a možná, ne možná, zcela jistě, ty moje výkony a věci, co se mi dějí, mají takové až neskutečné nějaké vlastně věci, přesahy, protože já věřím tomu, že vše je možné. Jo, takže vlastně na jedné straně bych samozřejmě se tomu nedivil, na druhé straně ale jako je to síla určitě, co se všechno může ještě prostě stát a co se už stalo. A zase, kdybychom to věděli dopředu, tak bychom si to tolik neužili. Jo, takže já spíš možná preferuji být v té přítomnosti tím, že co bylo, je zkušenost k tomu, že teď mohu být v té přítomnosti a zároveň i v té přítomnosti se mohu těšit na to, co bude, bez ohledu na to, co to bude. Jo? A tohle je fantastický, takže já se fakt těším teď na cokoliv. Fajn, my ti držíme na cokoliv palce a budu se těšit u dalšího vysílání o čemkoliv. Měj se hezky, ahoj. Ať se vám všem daří a buďte sami sebou. Opravdu se to
i když ne okamžitě, tak vlastně za nějakou dobu vyplatí ustát si sám sebe, nebýt jakoby prostě těmi, o kterých si myslíme, že bychom měli být. Vykašleme se trošku na to, co si myslíme, ale prostě žijeme ten život tak, jak to cítíme, jak to vnímáme. Jo? Ta myšlenka tam může být podporou, ale neměla by jakoby být tím, podle čeho vlastně ty životy si žijeme. Žijeme tak, aby nás to naplňovalo, aby jsme si je užívali, a to prostě i tu okolní takový zájem k nám přitáhne tu pozornost. Já taky jsem se dřív domníval, že prostě čím více budu zabývat jako věcmi, které vlastně jsou mimo mě, tak tím to bude příjemnější pro mě. Je to naopak. Čím víc jako si žiju ten život podle sebe, tím přitahuji tu pozornost toho okolí a svým způsobem jsem ohodnocen za to, jak dobře si žiju. je to fantastický, ale je to opravdu o tom zákonu přitažlivosti. Takže když člověk zůstane v sobě, je sám sebou, může být spokojeným a ta spokojenost přitáhne vlastně i tu pozornost a je to všechno tak protnuté a příjemně propojené. Takže to vám z celého srdce přeji. Díky, ahoj. Ahoj, mějte se. Tak jo, to byl čerstvý rekordman Pepa Šálek. Pokud se to vrkněte na nějaký jeho, dejme tomu třeba starší videa, určitě vám to bude inspirací, ať už k čemukoliv vlastně. Pokud byste chtěli, můžete mě podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem. Já vám za to moc krát děkuju, případně si můžete stát třeba členy YouTube kanálu Skutečný život. A za to vám děkuju taky. Je to další způsob, jak mě případně podpořit. Mám tady pozvánky na, no, chtěl jsem říct na 3 akce, ale bude tomu tak, já to jenom dostáhnu tam rychle, co jsem nestih. Aha, kde to máme? Tady, ať to tam mám graficky všechno, ale ono to bude taky částečně jako neúplný. Jednu máme akci 8.7. v Praze, studiu K3 Centrum na Karlově náměstí, celodenní seminář. Tady byste chtěli, můžete se rezervovat na e-mail info.seminareveronika@seznam.cz. Následující akce, to už je tuto sobotu, tak je setkání v plynutí na festivalu Zpráv z galaxie, kde budu hostem, mimo jiné tam bude i Ivana Rea, Suené, Petr Wachler, Slavněný pes, Písně země a předpremiéra filmu Tajemství a smysl života. Bohužel zatím ještě ke mně nedorazily informace, co jsem se ptal, kde se případně objednat nebo tak, ale myslím, že když budete hledat, tak si na něco určitě přijdete a důležitý je ten čas, místo, už se to všechno zařídí a poslední pozvánka je posledních pár volných místeček, co se stále drží, tak jsou na Chorvatsko a to je transformační pobyt se mnou a s Jirkou Ledvinkou na týden, poslední týden v září. Kdybyste chtěli, můžete se objednávat i tam přes cestovní kancelář Duhový koník. Tak jo, máme už... Ne, až ve středu bude slunovrat, takže k tomu ještě později. Tak jo, mějte se hezky, ať se vám daří a brzy zase na viděnou u nějakého pořadu. Moc všem děkuju za vaši podporu a mějte se krásně. Ahoj.